Ahoj děti, budeme pokračovat na straně, která je nadepsaná čtyři, prázdný čtverec, druhým cvičením. Prohlížím si druhé cvičení a já si myslím, že tohle už jsme několikrát dělali. Tak víte co? Samostatně si přečtěte zadání, samostatně vyřešte celé cvičení, Přitom si přerušte video a až to budete mít hotové, tak se znovu sejdeme a svá řešení porovnáme. Přeji hodně štěstí a držím palce. Dejte se do práce. Tak máte? Skvělý. Tak čím jste začali? Samozřejmě zadáním. Přečti a nakresli kolečka. Co máme Číst. Asi tady ty číslice. Přečteme. 3, 4, 2, 1, 4, 3, 4, 1, 4, 2. No a co máme malovat? Kolečka. Podle toho, jaká je tady číslice, tak odpovídající počet napíšeme tady na tu nitku, nebo spíš nakreslíme. Takže 3, 1 je 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, jenom 1, 4, 1, 2, 3, 4 kolečka, 3 kolečka, to mi to jde. No a docela to jsou i hezký kolečka, některý teda, vy je máte hezčí, dali jste si víc záležet, že jo, jasný, tak 1 a ještě 4, a dvě. A jestli si dobře pamatuju, tak minule jsme vymalovávali ta kolečka, aby to bylo hezké červeně, tak já bych si to dneska třeba vymaloval modře. A jestli vy máte každé kolečko vymalované jinak, tak to také nevadí. Důležitý je správný počet. Tak, tady se mi nedařilo trefit se, trefil jsem se. Do čáry místo do prostředka, ale to nevadí. Tak, takhle vypadá moje řešení. Vaše řešení? Barva může být jiná, samozřejmě, ale počet odpovídá. No tak to máme dobře. Gratuluju!